Čauky fitnessáčci, já vás vítám u dalšího videjka na mém YouTube kanálu. Děkuji, že jste na něj klikli. Dneska nás čeká trénink, který jdu cvičit s Renatkou, kterou můžete znát z mého předchozího videa. Takže doufám, že se vám trénink bude líbit, že si ho budete moct třeba zacvičit podle nás. Celý popisek, jako vždycky, celý ten trénink vám dám do popisku pod tohleto video, takže si ho můžete uložit a taky zacvičit. A doufám, že to pro vás bude zase nějaká další inspirace a motivace. Čauky, já už jsem to v Koloseu, dneska jdeme s Renčou cvičit nožky, čeká nás pořádná nálož, to ona ještě ani neví, mám ji tady sebou. A teď si tady dáme jenom vecáčka. Už jsem skoro koupit to. Jo, to máme mít na trénink. A jdeme na to. Tenhle ten trénink je zaměřený na vysoký počet opakování, takže i u základních cviků, jako je mrtvej tah, nebo později potom i komplexní cviky, jako je třeba leg press, tak je vyšší počet opakování, vlastně nejméně jsme tam měli 15. Takže když děláte ty komplexní cviky, dáte si tam relativně těžší váhu, tak to dá pořádně zabrat a pro mě osobně je tohle vždycky nejnáročnější typ tréninku. První jsme tady měli mrtvý tahy a já jsem měla klasický Renča sumo, protože každý nám to vyhovuje trošku jinak. Já mám ty klasické radši, protože z nich líp cítím protažení, natažení hamstringu a umím i u toho líp zatnout zadek než u těch sumo, ale to je o osobních preferencích. Po mrtvém tahu tak jsme měli předkopávání, což je hodně izolovaný cvik a tady to bylo ďábelský, protože jsme měli 4 série a začínalo se na 35 opakováních a vlastně s každou tou sérií vždycky jsme se prostřídali po krátké pauze, tak jsme si přidávali jednu cihličku navíc a tím, že je to opravdu izolované jenom ty přední stehna, který pálí jako prase, když máte ten vysoký počet opakování, když to pořádně promačkáváte nahoru, tak potom opravdu nevím, co bylo horší, jestli těch 35 na začátku nebo těch 20 těžkou váhu na konci, ale podle mě výrazu můžete asi usoudit, že ten konec byl trochu peprnější, ale zabírá to skvěle. Po předkopávání tak jsme šli na leg press, ten byl zase 3x15, zase u toho leg pressu tam se nebojte naložit si větší váhu, protože tím, že jste tam takhle zafixovaný a vlastně jenom tlačíte těma nohama, tak si tam můžete právě dát víc a využít toho a krásně se opřít právě do toho zadku, kdy se poposunete tak, abyste měli podsazenou pánev, tak krásně u toho můžete zapojit zadní stranu stehen a zadek a nebudu vám tolik makat ty přední stehna. Důležitý, abyste v té horní pozici ty kolena úplně nepropínali. Takže tady jsme si dali 3x15 opakování a lezli nám u toho oči až z důlku. Potom jsme měli zase izolovaný cvik, tentokrát na zadní stranu stehen a to zakopávání, ale ne obouma nohama, ale každou nohou zvlášť. A tady je právě výhoda, když to děláte každou nohou zvlášť, že můžete rovnoměrně posílit obě ty strany a netlačí to napřed ta dominantní. Je to těžší, takže stačí tam lehká váha, ale zase u toho to můžete krásně procejtit a pokud jsou zadní strana stehen vaše slabina, tak opravdu není lepší cvik než je zakopávání takhle na tom stroji. Důležitý je, abyste měli přilepenou pánev k té podložce a neměli vyšpulený zadek. Potom jsme šli na hip thrusty, což je zase skvělý cvik na zadní stranu stehen, ale hlavně na zadek. Ale je důležité, abyste to dělali správně. Měli byste mít, když jste vlastně v té pozici toho hip thrustu, tak byste měli mít paty těsně pod kolenama. A pokud chcete, aby vám hezky zabíral zadek, tak trošičku víc vytočte špičky ven. Tím zacílíte víc na zadek než na ty hamstringy. Pokud zase chcete víc hamstringy, tak si dejte špičky rovně. A důležitý je, abyste se neprohýbali v bedrech, ale aby ten pohyb nahoru vycházel opravdu jenom z podsazení pánve, a to znamená zatnutí zadku. Nemusíte jít moc dolů, protože tam by vám ten zadek už zase vypínal, ale důležitý je hlavně to podsazení nahoře. A když jsme měli hotový všechny cviky na stehna a na zadek, tak už jsme šli na závěr na lítka
A aby jsme procvičili obě hlavy toho lýtkového svalu, tak jsme si dali nejdřív výpony na lýtka v sedě a potom po nich výpony na lýtka v laže, ale vlastně v podstatě je to obdobné, jako když děláte výpony na lýtka ve stoje. Tam je podstatný to, že u těch jedních výponů v sedě máte pokrčený kolena a u těch výponů v laže nebo ve stoje máte natažený kolena. Ale u výponů vždycky nejdůležitější maximální protažení a maximální propnutí nahoře. Opravdu pocítit ten rozsah toho pohybu. Tak doufám, že se vám trénink líbil. Jestli jo, tak mu určitě dejte paleček. Budeme s Renatkou v obě moc rády. A jestli ho vyzkoušíte, tak nám taky o tom určitě dejte vědět dolů do sekce komentářů. Jestli chcete vidět další tréninkový videa, tak i nějaký videa ohledně jídelníčku, nějaký jedny dny na talíři z mojí přípravy a prostě celkově nějaký videjka o vegan fitness lifestyle nebo celkově o fitness, protože tenhle ten kanál určitě není jenom pro vegany, to je moje cesta, ale inspiraci si tady najdu všichni, kteří se zajímají o cvičení a o výživu. Takže pokud tady chcete být dál se mnou a koukat se, tak dejte odběr mému kanálu. A ještě než se s váma rozloučím, tak bych vám chtěla říct o tom, co se právě teď chystá. Protože co se díváte tady na tohle videjko, tak hned zítra vychází e-book Projekt kulatý zadek, na kterém jsem dlouhou dobu pracovala a strašně se těšila, až tahle ta situace přijde, až bude konečně na světě. Ale že to není oficiální prodej, je to předprodej. A to znamená, že si ho můžete v rámci následujících 8 dnů už objednat a koupit. A za těch 8 dnů, až oficiálně vyjde, tak ho dostanete jako první. A právě že všem, který si ho takhle v té první vlně pořídí, tak jsem chtěla poskytnout nějakou speciální výhodu a to je to, že ho budete mít o 300 korun levnější. Je to jediná sleva, která se za celou dobu bude nabízet, co se ten e-book bude prodávat, takže určitě bude super, když to využijete, pokud o něj máte zájem. Je to vlastně kompletní návod, kompletní plán se vším, co potřebujete vědět o budování kulatýho zadku. A obsahuje tréninkový stravovací plán, ale to vám nebudu všechno říkat detailně, protože to se můžete dozvědět v odkazu, který je v popisku pod tímhletím videem. A nejenom to, že dostanete 300 korun slevu, ale taky v rámci toho předprodeje dostanete úplně zdarma další dva e-booky, 10 zábavných hit tréninků a druhé jaký z před a po tréninku pro maximální výsledky, kde najdete ještě další informace, jak podpořit svoji snahu a další nějakou motivaci, inspiraci, další prvky do vašeho tréninkového plánu, do vašeho jídelníčku, abyste dosahovali co nejlepších výsledků a prostě měli jste z toho všeho radost. Doufám, že byste se těšili tak jako já. A nebudu o tom už mluvit dál, protože všechno se dozvíte na stránce e-booku. Tak jo, to je pro dnešek všechno a budu se na vás moc těšit příště. Pa, pa!